Mikuláš, hodný anděl a hrůzu nahánějící čerti patří k tradičnímu mikulášskému turnaji, který už několik let pořádá hokejový klub v Rožnově. Setkají se na něm týmy nejmladších hokejistů, žáků třetích tříd. Tentokrát se to týká ročníku 2007. Pozvali jsme Orlovou, Studenku a Vsetín. Každý z účastníků postavil dva výběry. Rožnovské Ačko i Bčko porazilo Studenku. S Orlovou mělo remízu a prohru a nakonec je čekalo toto derby se Vsetínem. Na první půlce se více dařilo domácím v červených dresech. Bitý Drábek s číslem 66 na zádech se dvakrát dostal před branku Vsetína, dvakrát zvedl puk a Rožnov vedl 2-0. Tím začala spanilá jízda domácích, která nakonec skončila jejich vysokou výhrou 17-2. V utkání B týmu se naopak více dařilo hostům. Černí Vlci v něm podlehli Vsetínu 3-10. Konec roku a s ním i dny volna se blíží, ale třetíáci Rožnova mají před sebou ještě pořádnou porci zápasů. Máme dva mistráky, nás čekají a potom jedeme do Nového Jičína, máme vánoční turnaj 28.12. a 29.12. jedeme do Brumova Bylnice, kde máme další turnaj. Nazbírané zkušenosti se jim hodí v další sezóně. Postoupí o třídu výš a poloviční hřiště vymění za celou ledovou plochu. A to budou jejich první krůčky v opravdovém velkém hokeji.